Takže čusí busí, zdraví vás Crazy Studio a je tady Deedbox a Ninjax a samozřejmě kameraman ne, Monster 0683. Tak. No a tady to bude taková informačka a i vlog. A začneme. Takže začneme o gaming, ne, o Oliverovi Stové. Ano, takže Oliver Stové, Skype, Oliver Stové, přezdívka Oliky, jméno na channelu Gaming Ninjax a to je asi vše, takže a člen channelu je Crazy Studio. Jo, a ještě Deedbox, ne, přezdívka a jo, je přezdívka je Šipka, jo, channel Likis 123, aha, Likis 1233, ne, Liky co? Liky Search Aha. channel, Jo, channel Likis Search, Peppa Terč a všechno. no, Peppa Terc. Tak a teďka, teď Kvacula. Tak se představuj. takže Skype, Pepca Kvacula 04, přezdívka Kvaky a channel Monster hraje. Jo, takže přicházíme k vlogu, takže střih. Takže náš Deedbox leze na tuhletu budku. Vidíte, tamhle je. Prej do prdele tu. Tady je Gaming Ninjax. A vidíte, už je nahoře. Taky nahoře. Jsi tady dole. To je nahoře. No. A sletěl dolů. A teď na To je rozhoupa. To je kripl. A kurva, já s tím mobilem nemůžu vyskočit. No, děkuji. tím dáme, natočíme parkouristů. S mobilem. Jo, teďka nic nejde vidět, protože tam mám ruku. Tak už to jde vidět. Víte, leze náš parkourista Gaming Ninjax. A je moc nízko. A potom budu parkourovat já. No, čuchej. Víte, tam leze. Prej, čau. No, jak? Víte? Prej, jak se do prdele z toho mám dostat? Česky, hezky, politicky! A nebo německy, hezky, hitlersky. To leze, ta lama. A jako není to až taková lama. Vidíte, je to týp. A kurva, ty tady spadl. Jako není to až tak lama. Ano, teď mě bude natáčet, jak já parkouruju. Tak vem to, převezmi. Počkej, jak se to dělá? To takhle. To musíš držet. Takže tu si musíš Parkour. Dost to nahoru.
čusík. Počkej, čusík, jak se říká sakra čusík? Čusík, čusík. Máš to sakra? Ty ukončíme sakra to video, tady máš? Tady máš. Děkuju. Tak, už se natáčím já, Monster, no 683. No. Co bychom? Tak co bychom? A dneska, a teď vám ještě řekneme, co budeme natáčet na starou krizi. Boss. My tři budeme hrát. Ano, karaoke party bude natáčet náš Gaming Ninjax. Já jako moc Uberstrike natáčet nebudu, jenom někdy, fakt jenom někdy budu natáčet Uberstrike, jinak moc ne. A tady náš Vlogz bude natáčet League of Legends. A to bude natáčet i s tím, Ale to? Ninja X to taky bude hrát? Kolik si to stáhne, já mu to poručil. Co? Dvě věci, ale taky bude natáčet poslední, na kterou jsme zapomněli. Jako... A je to World of To už jsem říkal. World of Tanks to bude natáčet. Natáčet nebude. Ne. Jako pro který, kteří mají rádi Team Fortress, se omlouváme, ale jako pro nás je to strašná kravina. Možná pro Ninjax se to není kravina, ten to může natáčet na svůj channel, ale jinak na Crazy Studio to prostě natáčet nebude, jinak to my vymažem. Pokud byste měli zájem, tak možná napište. A ještě budeme natáčet. A já kameraman na vlogy. A až dostaneme kameru, tak budeme kameramani všichni. Budeme střídat po vlogách. No, co? Ale co? A teď budu natáčet. Ano. Pokud máte zájem, napište do komentáře, kolik jich bude víc. No prostě, když bude tady na tom videu 10 lajků, tak natočíme další vlog, že jo? Jo. Ale jako ne. Ne, stačí 10. No jasně. Bude Jo, ještě 10 lajků, 10 slednutí. Aspoň. Kdybyste měli zájem o Team Fortress, tak komentáře, ale nevíme, jak se to rozhodneme, co? Ano, a pod podpiskem videa bude ten Ninjaxovo channel, tady T-Bloxovo a můj, ne, na můj nechoďte, já tam nemám žádný videa. Takže jen jo, ale to je úplně zkažený video. Takže choďte jenom, no, takže choďte jenom na Gaming Ninjaxovo channel, to bude v popisku videa. Můžete si kouknout i na můj, ale jako můj je strašně blbej. No já tam nevydal ještě ani jedno video. Ale jo, někdy vydám, až budu mít trošičku lepší komp. Na kameru. Ale jako já někdy budu natáčet samotný vlogy na svůj channel, takže jako budou tam videa. Ale jenom vlogy. Protože jako... Takže tohle No a ještě vám něco řeknu. Pokud máte zájem hejtovat stranu 3 a Xboxy je, tak si běžte i do prdele. A pokud se vám video líbilo, to zapomeňte dát like. A pokud se vám to ještě víc líbilo, tak víte... Odběr. Ne, dislike, ne, odběr.
No a jak jsme říkali, tak když bude 10 lajků a 10 lajků a 20 zhlédnutí, tak napíšeme, natočíme další vlog, no. Ne, stačí 20 lajků. No, Bez lajků, lajky nedávám. to máš, no. 20 zhlédnutí a 10 lajků, Ne, prostě. bez lajků prostě. Tak To je jedno, no tak 5 lajků, no tak natočíme další vlog, tak čus. Pozdravte.